Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, zdravím všechny fanoušky hry Euro Truck Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série Euro Truck Simulator tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. A my se dneska pustíme do přepravy opravdu mega velkého nákladu. Bude to tady ten jeřáb, který ani nevím, jak se jmenuje. Ty kráso, tak pojďme to naložit, přiklopit a je to... Hele, nemá to zase takovou váhu 22 tun, ale vypadá to monstrózně a ten návěs je větší než obvykle. Čeká nás docela krátká trasa, 128 km z Bruselu do Rotterdamu a jak jsem říkal, povezem tady ten obrovský mega náklad. Úplně bomba, hele, úplně bomba. Takže to si dneska vychutnáme, jedu s volantem Trasmaster T128 a na rozhlížení používám snímač pohybu očí a hlavy Tobii A Tracker 5, proto se tak pěkně můžu rozhlížet. Odkazy na všecko máte v popisku pod videem, no a my vyrážíme na tu dnešní trasu, což bude opravdu mega náklad a jsou zvědavé, jak se budeme vlízat do těch zatáček. Protože samozřejmě ta hra na to primárně není stavěná. Tak, takže tady máme jet doprava a hnedka nás čeká první zkouška. A jo, ale hele, toto není vůbec špatný. A teďka jedem teda doleva, jo. Tak kluci, tady zase není až takhle plno. Pravo nic. Toč, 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 toč. No dobrý, hele, tak to dám úplně pěkně. Tak to jsem si myslel, že to bude horší. No, dobrož, dobrož. Takže to tady máme. A ty kráso, tak to je hodně husťácký. To je hodně husťácký. Moc pěkný náklad. Moc pěkný teda. Pozor, ať to tam nenarazím. No, tak to se teda povedlo. To se opravdu povedlo. Tak jedem, tady si pěkně vyjedem na dálnici. A ono to nebude moc dlouhý, opravdu jenom kousíček. Tak, pojďme se na to podívat, ať se nám to tam... Tyjo, tady už to najíždím moc rychle. Ono to váží 22 tun, takže tady nebude problém s tímto vjet. Tak, co tady s tím zařazením? Tady by asi taky neměl být problém, no, i když něco nám tam jede. Hodíme blinkra. Jo, teď se tam můžeme... Jo, počkej, a my tam ani nebudeme házet toho blinkra, protože... Co to tady bude? Ne, to se tady tak rozděluje ta dálnice. Aha, tak v pohodě, tak to je v pohoda. No už máme, hele, kus jako velký kus za sebou. Pětinu, OK, pětinu. Dobré, fakt jako krátký, navíc možná člověče dokončit celý po tady té dálnici, což by bylo fajn. Zapomněl jsem si rožnout světla, OK. Tak teď už je to lepší. Samozřejmě majáčky, ty jsou nutnost a vejde se mě to tady pod ten most, jo. Ty kráso, tak toto je hodně dobrý náklad. To je hodně husťácký náklad. Pozor tady. Pozdravíme kámoše. Doufám, že ti budou stačit peníze na pokutu. Tak, jak to tady vypadá? OK, dobrý. Tak, jak jsem říkal, já kromě toho, že jedu s volantem Trasmaster T128, pozor, tady, tak používám i snímač pohybu očí a hlavy Tobii A Tracker, což je, musím říct, moc povedená záležitost a pro Euro Truck Simulator teda jednoznačně doporučuji, fakt. Pokud si to chcete užít a nevíte, co s penězma, tak v popisku videa je odkaz a musím říct, ty krásu, tady něco hoří. Tak nevyhoď to. Že to funguje moc dobře. Fakt jako bezvadně. Euro Truck Simulator nabízí obrovské množnosti, jak si to můžete upravit tak, aby to fungovalo, jak potřebujete. Já to momentálně třeba mám vyplý. Na volantu mám normálně tlačítka, kterým já to aktivuju. Teď jsem si to aktivoval, můžu se rozhlížet, teď to vypnu. Teď to vypnu, můžu se zase rozhlížet, ale už to nefunguje. Hele, moc pěkný, moc perfektně to jako funguje. Takže to, hele, v rámci celé cesty to mám třeba z 30% zaplý, jo, protože takhle na rovné silnici to nepoužívám, to je zbytečný, ale když přijedu na křižovatku, tak to zapnu,
rozlídnu se levá, pravá, furt mám ruce na volantu a jedu. Výborná záležitost. Tak já si odpočívat nebudu, jsou odpočatý dost. Tyjo, co to tam vezeš za malý traktůrek, tyjo. Tady se podívej, jak má vypadat náklad, kámo. Ty kráso, hodně dobrý. Tak, dobrý. Tak, teď jsem to trošku odřel. Ale nevadí. Už máme 50 km, už jenom 50 km, aha, tak to bude hodně krátký. Jo, tak to se asi nepřeváží na velké vzdálenosti, předpokládám takový mega těžkotonážní, to jsem přehnal, protože to za stolik neváží, 22 tun. To teda tam mohli trošku přitlačit na té váze, to jako jednoznačně, ale jinak jako dobrý, hele. To vypadá úplně hodně luxusně. Tak, tady pozor na zatáčku, toto je hodně ostrá zatáčka. Co to tady je za to? Za stojan, tyjo, to je nějaký umění, nějaký design. Tam vpravo je zajímavé, jo, to je železniční most, tam to vpravo, no, tak to jedno. Jedeme 34 km, ono jako bude zase asi hodně zajímavý ten dojezd. Ukáž, jak to vypadá, no, tady nic nepoznáme. Ale uvidíme. Ten dojezd možná, tam se bude motat zase jako v ulicích toho Rotterdamu, takže... A i když musím říct, že ten výjezd nebyl zas tak hrozný, jsem si myslel, že to bude horší na výjezdu. Když o tom teďka tak přemýšlím, tak to zas nebylo tak hrozný ten výjezd, kamaráde. Dobrý. Pojďme se soustředit na jízdu. 22 km, ježišmarja, tady je zas nějaká prudká doleva, co toto je za dálnici, že tady jsou takový prudky zatáčky, ty kráso. Mě úplně jako překvapuje. Já toto je co za kámoše. Ty mě předjíždíš úplně jako ukázkově. Já jsem měl 75 a ty jsi 78, myslím. A tam už to vidím, tam už se to začíná trošičku vlnit. No, tak co? Tam jde nějaký autobus. No, tady jsem trošku víc z ostra přibrzdil. Jo, a hle, to se zase nebudu až tak motat v tom Rotterdamu. Teď to vidím, že to bude na pohodičku. Tak, tady stále rovně. Tak, takhle a tady teďka doleva, doprava. Tak, pojďme si pustit trackera, ať se můžu soustředit na to, jak vybírám zatáčku s tím návěsem. Myslím si, že ta značka to náhodou jako přežila úplně v pohodě. Takže teďka ještě bude zajímavý tady ten vjezd do toho areálu té firmy, to je jedna věc. A druhá věc je, by mě zajímalo, jako co on mě nabídne za možnosti parkování. Brzdi. Tak pojď. I když tady je místa dost, tak to se zvědavej, co mě nabídneš, kámo. Tak. No tak takhle to nezaparkuju, takhle bych to mohl zaparkovat, tyjo. Tak jdem na to. To jsou zvědavej. Jeď k červené vlajce, to já jedu. Červené vlajce. Tak, tady bych se měl takhle, jo, myslím si, že úplně na pohodu. Pojď. Tak, brzda, zastavit, zabrzdit, hodíme si pohled zvenku, no tak to vypadá fakt jako luxusně, kamaráde. Takže to musím, že to můžeme odevzdat. Je zajímavý, že mě to nezapočítalo nic, tyjo. To je dobrý. To jako OK. Thank you.
Teď to mám přibit při to. Tak, teď to zastavím. Aha. Vypnu motor. Aha, a pomocí Enteru to vyložím. Já jsem se právě lekl, ty kráso. Už jsem byl hodně vylekanej. No, dobrý, 130 km, 2648 peněz, ale tady nešlo o nějaký expy nebo peníze, tady šlo vyloženě o to projet se s tím jako super mega luxus velikým návěsem, takže ten to bylo dneska, no a uvidíme, co si dáme příště. Každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau, bando.